nacházíme se ve výrobní hale VOP.cz, kde se provádí montáž tanků, mimo jiné pro armádu České republiky. Nejprve přivezou vojáci z útvaru techniku pro opravu na přejímku, kde naši pracovníci přeberou výstroj a veškerý stav tanků. A pak probíhá už klasická demontáž, zhodnocení dílů. Některé díly se opravují, některé se dávají do kooperace, některé se nakoupí nové. Oprava probíhá souběžně. Korba se otryská, nalakuje, současně se provádí to samé z věží. Mezitím se opravují jednotlivé skupiny, podskupiny. Pak se to všechno sejde tak nějak tady na té montážní hale a provádí se samotná montáž postupně od podvozku přes pohonnou jednotku až po věžový komplet. Vojáci se tu objeví na začátku, kdy tank dají do opravy, předají a potom na konci, když je tank hotový, tak si ho převezmou, kompletně přeberou výstroj, vyzkouší tank, jestli je tak, jak ho požadovali, jestli splňuje veškeré parametry, projedou si zkušební jízdu a pokud je vše v pořádku, tak si odvezou na podvalníku.